Já je nemám, Tome. Ty už jsi mě dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Vy jste Frankova žena? Oh, vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Jsou v pořádku, Franku. Pojď se mnou. Franku! Tati! Panebože, já se tak bála. Zlato. Díky bohu, že jsi v pořádku. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Jsem ráda, že si nás zbavil těch darebáků. Policisté a chovali se hůř než gangstři. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se postarat Franku, o obchod. Ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleť s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš do novy? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si je, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona jsi mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká.
A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal o důvod víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka. Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s účetníma knihama. Vyzvednout je nebyl žádný problém. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Franku v pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, které mezi sebou mají, nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Frankovi. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přijímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se, Dona Salieri. Dona Salieri ho to s Frankem pěkně vzalo. Má asi výčitky svědomí, ale podle mě si nemá co vyčítat. Tohle musel udělat. Je lepší čestně zemřít, než zradit rodinu a žít jako psanec. Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá pálka. Když si někoho praštíš zezadu do hlavy, hned tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Zdravím vás, pane. Můžeme vyrazit. Skvělý, tak jedeme.
Takže ty prej umíš otevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každý, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy mění a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. Tak jsme tady. Dokázal bys otevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. A je to, pane. Buď absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu. Počkej tady. Výborně, to se nám hodí.